Tady nám nějaký zombík papá. Tak ho asi necháme najíst. A můžeme se... A můžeme se na něj vykašlat. No budíš. A vida. Dobrý večer. Jo. Nepovídej. No, z začátku to bude nějak lehčí. Dál to nejde. No jo, nemáme klíč. Budu tady rozbíjet tyhle ty sudy, protože možná, že tam najdeme něco, co se nám bude hodit. Ať už to jsou prostě nějaké slzy. Potřebuji něco, aby to fungovalo. Jo, ty potřebuješ něco, aby to fungovalo, jasně. My potřebujeme otevřít tam tu bránu z druhé strany, chápu. Ale zdravíčko. Nevím, jak to máme s HPčkama, jestli se nám budou doplňovat postupem času. Evidentně tady na ty obyvatele padl mor nebo něco takového, jsou takový jako hodně nemrtví. Hodně... jak to říct. Prostě hodně zhnilý. Tak, otevřeli jsme si vrata, výborně. Ale na co? Démon dokáže manipulovat s těžkými předměty. Může uchopit a tlačit nebo táhnout těžké bedny či kvádry. Jen si dávej pozor na dolů. Jistě. Jo, naše doba je určena tou manou pod našima HPčkama, chápu. Mezitím tam ten týpek se bude procházet. Už mě chceš? Tak jo. Tak fajn. Hotovo. Dobrý. Ještě to posuneme trochu tady. Ne, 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 ne. Z druhé strany, kamaráde. Tak, výborně. Já mám takovou menší teorii ohledně toho démona. Možná to přece jenom bude tak trochu klišé, ale uvidíme, jestli se ta má teorie potvrdí. Prozatím o ní nebudu mluvit. Ježmará, proč sprintuješ? Podívám se ještě na druhou stranu, protože tam se dá evidentně jít, ale tady už asi nikoli. Zdravíčko. Jo, tak vy už máte dokonce meče dřevěné. Jasně, takhle se léčilo. Mimochodem to, co jsem teďka udělal, je celkem funny. Protože vy si víceméně můžete rozbít tuhletu sošku a pokud se nemýlím, tak i nepřítel vám ji může rozbít. Tím pádem ztratíte svou původní uloženou pozici. Tak, napapali jsme se studny života, tohle si rozbijeme a... Uložíme si to znovu. Tak. Potřebujeme se teďka někde dostat. Sakra. A sakra. Sakra. No jo, nesakruj tady. Potřebuji klíč. Jistě, musíme najít klíč. Teď pochopitelné, ale kde? Nikde jsem ho tady neviděl. Možná bude skrytý úplně někde jinde. Každopádně tahle ta hra má obzvláště těžké hádanky a takové tyhle ty úkoly. Jako z začátku to jako nebude jako nic extra těžkého, ale postupem času. Je.
Postupem času přijde teda čas na hodně tvrdé logické uvažování. Každopádně na druhou stranu, kde ten klíč hledat? Nějak mi nenapadá žádné místo, kde bych ho našel. Kouzlo ohnivé koule. Funguje to. S tím démonem dostaneme různé různé schopnosti, které si potom můžeme takhle jednoduše vybírat. Ale teď si nejsem úplně jistý, jako co tam všechno bude. Já už chápu. Na tohle to potřebujeme. Tady bude ten klíč, podle mě. Nebo tudy se půjde... Ano, tudy se dá jít. A tady je klíč. Nechám si jej, jen pro strýčka příhodu. Jenom pro něj? Jenom pro toho strýčka? Výborně. Protože zrovna takovou náhodou tenhle ten klíč potřebujeme. Je fajn, že vám tady aspoň nějak extra nenapovídají, jako kde to máte hledat. Což váš mozek jako úplně zavaří, ale na druhou stranu... Na druhou stranu jsem tam nějaký takový menší tip by se hodil, ale to už je jenom moje preference, že já nedokážu normálně logicky myslet při videohrách. Tak, uložíme a jdeme dál. Ne. Dveře se za námi zavřely. To je milé. Očekával jsem, když ten sud byl tak vzadu, že se tam něco objeví, nějaké slzy. Tak, už na nás jde jakási nemoc. On to tak debilně rozbíjí. Wow, to nevím ani jak se mi povedlo takovéhle kombička nasázet. Dobrá tedy, takže tady teda nic moc. Asi to bude poněkud jednostranné. Tady máme další masíčko. Zalez prosím tě zpátky. Děkuji. Jako jak říkám, teď se tomu budu smát. Protože přece jenom my jsme v prvním světě a ta úroveň je poněkud lehká, ale to potom začne. Jasně, už vím, co máme udělat. Tu bednu dát na to a nějak solidně pokračovat. Ale já si prvně pozabím tady tyhle ty monstra a podobně. Vzali si dokonce dřevěné věcičky, které si taktéž můžeme vzít. Ale přijde mi to strašně zbytečné. Jako je to krásná feature, že víceméně jak zabijete nepřítele, tak si můžete tyhle ty věci vzít. No, louč zrovna nepotřebuju teda. Já bych chtěl tu bednu. Protože v ní něco může být, ale nic v ní není, což je škoda. Nevadí. Sakra. Ale. Neklej. Tady se nám houpe někdo. Na tamtom asi nic nebude. Zase vůbec na to vyskočit nedá. Nevadí. Každopádně zkoušet to nebudu. Tak, zavoláme si démona, i když... Jo, to je louč. Nechci. Tak. Vylečíme zranění a voláme démona.
Hodně se mi líbí teda to, že vývojáři teda udělali takovouhle kombinaci, jako... Tohle musí jít otevřít jinak. Jo. Já vím jak. Snad. Tohle musí jít otevřít jinak. Přesto se asi jen tak nedostanu v tom případě. Neříkej mi, že jsem to musel proběhnout. No. Dobře, tak já tady mezi tím kecám a oni se mi zavřou dveře, výborně. Tohle jste tak trochu nedomysleli. Tohle musí jít otevřít jinak. Chápu. Technicky vzato by se tahleta hra dala celkem luxusně speedrunovat, teda. A teda nechápu, proč tam... Ježišmarja, to má být nějaký... Jo, to má být slunko, aha. Nice. Akorát to ozařuje jenom 3/4 mé obrazovky. Teď už celou, výborně. Teoreticky by se to tak luxusně dalo speedrunovat. A všiml jsem si ještě taky jedné věci, když se vám tady spawnujou tyhle ty NPCčka, tak oni víceméně nemají hitbox, když se spawnují. Tady máme jakýsi bonfire. Ale dobrý den. Dál to nejde. Tam je zrovna klíč, který potřebujeme. To je sakra. Super. Ale, neklej mi tady. No. Oh. Odemkl se nám jakýsi nový skill, nebo nevím přímo co to je. Každopádně, teď si úplně nejsem jistý, jak to využít. Aha, takhle je to kombo, jasně, už to chápu. Takže my si takhle můžeme boostit meč a prostě použít nějaké komba. Dobře, tak to bychom měli. Podíváme se dovnitř. Dál to nejde. Tady to nejde. Dobrá tedy. Jasně, dáváte tady takovouhle pitomou cutscénu. A mezi tím ten NPC vlastně tady přiběhne a může vás takhle zabít. A výborně, safe. Na jednu stranu si říkám, proč jsem si to nedal na těžkou, ale... Počkám si. Uvidíme, co tenhle ten level nabídne, nebo vlastně celý tenhle ten svět. Možná přece jenom ty ostatní světy budou o hodně těžší. Potřebuji klíč. No jo, furt. Level design je pěkný, musím říct. Jako autoři si s tím vyhráli. Mluvit nedokážu. Hudba se hodí do každé, aspoň do každého, třeba já nevím, boje, nebo prostě do atmosféry a tak, kam zas jdu. Ale jak říkám, ta mechanika trochu to kazí, ale dokážu to nějak přehlédnout. No, velice pěkné. No, ten skill prostě není nějak dvakrát jakoby účinný, jak se tak dívám. Na druhou stranu by to bylo celkem OP, kdyby s tímhletím skillem bychom dokázali zabít nepřítele na jednu ránu. Vás tady je teda. Každopádně autoři myslí na všechno, za touhle zdí je... Fontána života, no fontána. Ať už to je cokoliv.
Prostě by nás to mělo vyléčit do full. A save. No výborně. Autoři asi očekávali to, že opravdu tady hodně lidí skape.